V sobotu 22. září si připomeneme kulaté 80. výročí vyhlášení všeobecné mobilizace již třetím ročníkem akce Světla nad bunkry. Nadšenci a milovníci vojenské historie v České i Slovenské republice si zářijovou mobilizaci připomínají u muzeí předválečného opevnění osvětlením těchto objektů, aby tak uctili památku svých předků a jejich odhodlání bránit svoji vlast. Vy se k ním můžete přidat třeba v Muzeu československého opevnění ve Valtířově. Akce proběhne v sobotu 22. září mezi 8:30 a 9:00 večerní.